Vážení LR partneři, řekneme si dneska něco o tom, proč užívat dlouhodobě právě doplňky firmy LR. Totiž dlouhodobé užívání těchto potravinových doplňků snižuje rizika mnoha závažných civilizačních chorob. Jejich působení je hlavně preventivní a mohou se užívat souběžně i s klasickou léčbou civilizačních onemocnění. Produkty firmy LR, a na to je kladen velký důraz, jsou vyrobené z přírodních zdrojů, z přírodních surovin, nejsou tedy syntetické. Přírodní doplňky působí v podstatě dvojím mechanismem, buď dodávají tělu to, co mu chybí vlivem moderního způsobu života, vlivem nekvalitní stravy a podobně, a na straně druhé mohou posilovat taky oslabené funkce vlivem našeho stresu, vlivem toho, v jakém prostředí žijeme, jak se stresujeme, jak nekvalitně se stravujeme. Nejčastěji posilují právě oslabený imunitní systém a řada z těchto doplňků působí jako imunostimulační produkty nebo jako imunostimulační doplňky. Bylo mnoha studiemi prokázáno, že přírodní doplňky, na rozdíl od takzvaných doplňků syntetických, které byly vyrobeny umělým způsobem, takže tyto doplňky mají daleko větší vstřebatelnost a dostupnost pro organismus, než právě ty doplňky syntetické. Čili dostane se do těla mnohem více účinných látek z těch přírodních doplňků, což je firma LR, na rozdíl od těch doplňků syntetických. Všechny produkty firmy LR, všechny přírodní doplňky jsou vyrobené z maximálně kvalitních surovin, což je taky velmi důležité. Firma LR si dává velmi záležet taky na tom, aby celá ta výroba byla co nejšetrnější, aby během toho výrobního procesu se zachovala maximální koncentrace účinných látek v těch potravinových doplňcích, a tudíž aby byly maximálně účinné. Velmi důležité je také to, že celý ten výrobní proces je kontrolován vnějšími nezávislými institucemi a doplňky firmy LR tak získávají pečeť té nejvyšší kvality. Typickým příkladem je firma Fresenius, která u řady výrobků firmy LR dává právě to potvrzující razítko, tu pečeť nejvyšší kvality. Aby se preventivní účinek potravinových doplňků mohl ale projevit na organismus, tak je nutné je užívat nikoli v krátkodobě, ale dlouhodobě, protože jedině dlouhodobé užívání potravinových doplňků vykazuje ten maximální preventivní účinek a účinek, který může být doplňující k léčbě klasickými léky, k léčbě těch civilizačních onemocnění. Právě užívat doplňky firmy LR dlouhodobě umožňuje speciální takzvaný věrnostní program, který umožňuje užívání těch potravinových doplňků za cenově zvýhodněných podmínek. Umožňuje pravidelné zasílání jednou měsíčně za tu nejlepší cenu a ještě s některými i bonusovými výhodami. Právě proto ten věrnostní program by se měl stát pro všechny LR partnery, kteří chtějí maximálně posílit své zdraví s co nejmenšími náklady nutností. Takže já jako lékař doporučuji potravinové doplňky firmy LR a ještě navíc je doporučuji objednávat a užívat je v tom věrnostním programu, který právě maximalizuje efekt na lidské zdraví a efekt v prevenci civilizačních onemocnění.